Městská policie v Mostě uspořádala v půlce května na dopravním hřišti akci s názvem Den pro celou rodinu, tentokrát s podtitulem Bezpečně v dopravě. Počasí sice moc nepřálo, ale i tak se přišlo podívat celkem dost rodičů s dětmi a rozhodně se nenudili. Dnešní den je zaměřen na prevenci, co se týče dopravy, a na dopravní bezpečnost. Pozvali jsme mnoho organizací, je tady městská policie, jsou tady hasiči. Jako vzácné hosty tady máme psovody z letiště Praha, kteří budou předvádět ukázku, otočný simulátor, BESIP a tak dále. Těch organizací je mnoho. Na dní pro celou rodinu se prezentovaly i neziskové organizace zapojené do komunitního plánování statutárního města Mostu. Děti i rodiče se mohli seznámit například se zásadami zajištění bezpečnosti dětí, zvířat i zavazadel v autě, anebo třeba se základy poskytování první pomoci. Cyclopoint Most prezentoval nabídku elektrokol, která si lidé mohli zdarma vyzkoušet. Hodně zajímavá byla i prezentace BESIPu, kde byla možnost vyzkoušet brýle, které simulují požití drog, alkoholu či únavu těsně před příchodem mikrospánku za volantem. To jsou věci, které si myslím, že jsou aktuální, protože je hodně řidičů, dá se říct, že teďka na jaře i cyklistů, který si dají pivo a snaží se teda dostat, nebo si sednout za volanta nebo i za řidítka kola a odjet. Takže si myslím, že tady by si měli uvědomit, jak je to špatně, když si dají pivo nebo panáka a chtějí jet v silničním provozu. Zdolat krátkou překážkovou dráhu s podobnými brýlemi rozhodně nebylo nic jednoduchého a tento zážitek si jistě mnoho lidí bude dobře pamatovat. Poučná byla pro návštěvníky i modelová situace s melounem a cyklistickou helmou. Nutnost jejího používání se lépe zdůraznit ani nedala. Velmi atraktivní byla i ukázka výcviku služebních psů z ochranky pražského letiště. Den pro celou rodinu na dopravním hřišti nabídl také mnoho her, dětských soutěží a dalších atrakcí, které si všichni určitě velice užili.